Čau lidi, v dnešním videu vás zdraví tady Blade a Bleeder. doufáme, že se vám dnešní video bude líbit a bude převážně o otázkách. Například, kolik vypouštíme do světových oceánů plastů, co jsou to plastové ostrovy, jestli jsou dobré nebo špatné. To vše si zodpovíme v dnešním videu. Máme se za naší hroznou aktivitu v poslední době. Měli jsme hodně práce a tak jsme to nemohli udělat dřív, bohužel. Každopádně nyní už by to mělo vycházet častěji, doufujeme, že se to povede a že budeme mít více odběratelů. Yeah, boy. Začneme tím, co je to vlastně plast. Plast je univerzální materiál, který je kvůli své pevnosti a levnosti velmi používaný. Každopádně doufejme, že se to změní, jelikož není zrovna ekologický. Víte, že do oceánu se ročně dostane až 8 milionů tun plastu? Víte, kolik to je? Tato plocha by mohla pokrýt celou Českou republiku. A nejenom do moří se dostávají plasty, ale i na povrch. A na povrch dokonce ještě ve větším množství. Pokud se velmi nahromadí v moři, v oceány, může to způsobit takzvané oceánové skvrny z plastu, takzvané plastové ostrovy. Tyto plastové ostrovy mají kladné i záporné účinky. Záporné v tom, jelikož se může něco uvolnit a například se to nalepit na karetu pravou a ta následně může uhynout. Nebo si to právě kareta může splést s medúzami, jelikož je to její přirozená potrava. A když se podíváte na igelitový sáček a medúzu v moři, vypadá to opravdu velmi důvěryhodně. No a právě proto v sobě pak i karety mají takzvané mikroplasty a stejně to mají i ryby. A když pak člověk sní nějakou tu rybu, tak se to dostane do člověka, nebo například do ptáka nebo žraloka. Může to dostat úplně do všeho a opravdu je to velmi špatné. Věřte mi, že nechcete jíst rybu plnou plastů. To je, jako byste snědli pecku dohromady s rybou. A nyní se přesuneme ke kladným vlastnostem. Takže například, že asi v roce 2020 byly na jednom plastovém ostrově objeveny včely, které byly považované za vyhynulé. Byl to jeden druh včel, nebyla to včela medonosná, ta ještě není vyhynulá naštěstí, ale možná brzo bude díky globálnímu oteplení. Roztočí vára a destruktor, řepce olejce a kvůli spousta jiným věcem. Je to možné. Každopádně můžou se zde najít ukryt pod těmito plastovými ostrovy medúzy, kraby na nich můžou žít a spousta jiných zvířat. Každopádně rostou na nich i stromy, což je též dobré, takže aspoň nějaký to, ale bohužel plast má trvanlivost pouze 100 let, bohužel nebo naštěstí, a pak se rozpadne v mikroplasty a žádné plastové ostrovy už nebudou. Jenže věřte mi, že se to bude opět hromadit a budou tam novější a novější plasty, takže nevyhynou plastové ostrovy. Jste na tomto kanále noví? Budeme rádi za odběr, případný like, jestli se vám video líbilo, nebo si můžete dát zvoneček, aby vám neuteklo žádné naše nové video. Budeme se na vás těšit v příštím videu. Zatím nashledanou. Auto jede. Tak a nyní se přesuneme. No počkej, je. A je to opravdu špatné. Může se to dostat do žraloka, jelikož žralok sní téměř opravdu všechno. Okay. A na mě je moucha. Už není. Toho vymašel ten na závěr. Vypadá to. Pokračuj, vypadá to. Jak jako vypadá to?
Vypadá to velmi podobně, řekni. Jo, dobře. Dobrý. Tak jo, pryč. Znova počítání, jo. A už uděláš takhle, tak já začnu.